jako už to je úvod, jako by teďka začne video takhle. My jsme chtěli přivítat fanoušky, ale tak... Dobře. Počkej. To bude, to poznej to po hmatu, jako to bude nějaká... Jsi. Hmm. Zdar jak svíňa. Vítáme vás v moravském speciálu tady s Michalem Drávníkem. Ahoj. Řekni a s Láďou Krejčím, teď řekni ty. Jo, a ještě s Láďou Krejčím, juniorem. Dar. A budeme poznávat jídlo a pití. Sadíme se o něco. Tak můžeme třeba čili papričku tam dát nějakou třeba věma, to by mohlo být jaký dobrý, ne? Co? V téhle fázi videa je potřeba vám vysvětlit něco, co kluci vůbec neví. Jako první věc, kterou jim dáme ochutnat, jsou tyhle tabletky. Tabletky z ovoce Amberries, Miracle Berries, které mění vnímání chutí. A z kyselé, případně z hořké, dělá sladkou. Čímž pádem se jim ta následná ochutnávka ještě trošku zkomplikuje. Ty vole. Ty vole. Fuj. No tak to si nevím. Takže se to nehýbe. Kamo, to se... Hýbe se to. Já nevím, jestli to tak... Kámo, to se to hýbe. Počkej. To kouslo. Nekouslo je to. Jo, ježimaria. No tak už vím, co to je. Pomeranč. Jo, pomeranč. Vyhrál jsem, mám bod já nebo on? Jo, oba dva ne. Vím. Ještě mi řekne. A celý jako, že to řekne on první, a já to třeba zopakuju, kdo mu to ví. Jo, tak pojď. Tak 3, 2, 1, teď. Kiwi. Dobře. Je to dobře? Jo, je. Hej. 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 Jak chceš? To je ovoce samý zatím, kámo. A to je myslím mandarinka. No. Tak chceš, já si jdem přidávat na teď. Počkej, to je to. Tak to může být, aha, hm. Tak počkej. Víš? No, počkej. Já vím, ale... A tak. To je rep. No, jako rozhoduji se mezi dvěma věcma. Já taky právě. A si myslím, že to druhé, to druhé jak? Mandarinka. Co je? Ne, pojď. 3, 2, 1, grep. Fluid. Grep. Nebo grep. Co se mi nějak začne hýbat, ty vole. Tak to bude, ty vole. Kyselý. No. Tak já to zkusím. Je nějak super. Ano, je to nějak divně sladký, jako. To je dobré citron. No, nebude, no. Ale to je jako to druhý. Ještě jsem to zvolal, ne? Nedozrálý pomelo. A nebo... No, to je ale kyselý, ty vole, moc. Že? Ale nedozrálý, když řekneš. To může být nedozrálý pomelo. Takže... No, tak jo, tak jde. To by mohlo být pomelo, pomelo. Tak 3, 2, 1, teď. Pomelo. Citron. Já pomelo. Je to citron. Jo, vole, neskutečně jsem si tě půjčil teďka. Teď jsem si tě nahnal, ale kam jsem tě potřeboval. Sasadký citron. Ale pak to bylo to, že takové... Citron. Alkohol, alkohol. Nečuchej, ale jo. Počkej, já nevím, kde. Kde to je? Jako? Ježišmarja, tak dej si, já, prosím. To je jasný. Voda? No. No, ale teď, jo, ještě mi dej. No, nevíš, jestli, no. Jestli je to, ale bez cukru, cukrem, že? A to nevím, to tam jde od náčku, ne? Spíš. Máme sponzora nějakého, dej mi to. Jsi to nevím, že bych to vypil, co byste dělal, kdybych to vypil, ale ne, nechal bych. Jo, to je značka. Tak já vím. Protože na sedě hodně. Hmm. Tak 3, 2, 1, teď, kola. Pepsi. Hmm. Jeho! Tady jde vidět, že to prostě nepiju, že jsou profesionál, ale tady ty drinky mě míjí. Cože? Lžičku. Kde?
Nespadlo mi to? Počkej, tady jsem si dal na ten prst, takže já už jim. Aha, tak škoda. No to je hořčice. Hořčice a jdeme plno tučná nebo polotučná? Krémská. Ne, tak to je polotučná. Krémská. Není krémská. Polotučná. Tak si jou dal. Tak si chvíli vedu. No, můžem? Ne. Ne, už to je. No, tak jdem. Můžeš počkat. Já si nemůžu vzpomenout, co to je. Když si vidíš. To zjistí prostě. Tak jdeme. Já to zkusím. Vodní melon? Ne. Hmm. Tak počkej ještě. Je to oranžový? Já vím. Tak to bylo rajče, pojď. Ježiš, tak to vystřídí, ty vás. Takhle se to tady popisí u galvek. Ty vole, tak to... Pavlík, já tak to je největší ostuda. Tak to, já vůbec dám ovoce, ty vole, co to je na ovoce. Ty vole, tak já si tady vydávám ovoce, ty vole. Klasický rajčák, je. Do exotiky, já to... Tak to bude červený, jak rajčák. To roste teď za stanice. Víš, nebo ne? No. Ty to máš vzdělaný, ne? Ty se vyděláš prdel. Nemám. Kde to máš vzdělaný? Na celou dobu, ne? Ne, fakt, šáhni si. Jej. Au. Co děláš? No, já jsem ti ukázal, že máme kanál. Co? Komu to vypiješ, nebo? No, já, no, tak vím, co to je, no. Doufám, že to je... 0%. Kde to je? Počkej tady. Máš to? Ty jsi se měl ten píšenek. Dělej, vole. Jsi se měl to srandu. Tady? Toto? Tady toto. Tady, vole, to máš, ne? Jo. Jsi žoude. Tady to bude hnedka první dovedu, protože tady ten má hodně velké zkušenosti s tímto drinkem. Chci dávat k snídaní. Burčák, oni. Ne, tak to není burčák, kámo. Ale můžeš to zkusit. Ale tak na potřetí jsem, myslím si, že jsem to poznal, tak na potřetí. Už čas, ne? Jdeme? 3, 2, 1, nealko pivo. Jo. Ty vole, neviděl jsi, že? Co? Je to normál? Je to nealko pivo? No, takže jsem, mám bod. Tak super. Tak svět jsme prohráli oba, ne? Myslím, ty. Super, dík. Kde je to pivo? Krávo. Ty to nemáš tak hrozný? Ne. Já to nemám vůbec hrozný. Chceme, tak ty jsi mi dal jako na schvátu, jo? Na plíčku. Jsi papriča, ne? Jak chceš. A já měl papriku. Tak já mám čili papričku. Já měl papriku. Tak super, tak to je remíza a ty mi dáš to, co jsme se vsadili. Ne. Neměli. Tak ochutnej tady tuto. Počkej. Na, ochutnej tady tuto. Pak jsem měl čili papriček. Ochutnej to, schválně. Dej si to, počkej. Máme se čili. Ne, sundávej to a zkusej tohle. Zkusil co? Tak já se asi ho nemusím. Nic jo. Pálí, no. A ta předtím ne? To je trošku pálí, ale to pálí. Takže to bylo úplně stejný, je? Okay. Jo. Jo, určitě. Já jsem
jsme, tak jak mám říct, že jsou to martianci. Jak to nebyli martianci? To je tady čínský tabletky, který mění vnímání chuti a dělají z kyselý sladkou. Proto mám ten cipr přišel, ale sladký a to pivo přišlo divný a přesto si... Super soutěž. To jsem si mě. A ta paprička co? Tam měla pálit nebo neměla?